Vedle toho vlastně dělá, když si dělá ty fruitový destiláty, tak ovocní destiláty, tak potom jako whisky s slavými destiláty. Jako, ale tam vlastně i v obarodu pobere i slát, jako... No jasně, no, všechno to whisky, jako, blbý je, že to vyjí slát, že mi to musí dát nějaký prostě, protože ty whiskový věci mají takový kouhousy strašné. No, protože je stejně, protože je to obilný slát, pění. Jo, pšeničný je ještě 4x tolik, že a taky většinou věc, to je jasný. Ale prostě dáš tam zvedně, dokonce pivaři mají takový jako protipěnivý, to nám by to nebylo moc, když to vaří. Mm. Ale nějaký uděláček, který to prostě trošku jako kontroluje, takže to... My jsme v Destillery Lampkin, nás zpěvá Petr Alexander, který tady sedí ve svém království. A krom toho, že dělají džiny, whisky, různé likery, tak dělají i rumy. To znamená, že je to další výrobce českých rumů, který se fermentují, destilují z dovezení melasy a pak se tady stařejí. Takže když tady uděláme záběr, tak vidíte, že to je opravdu rum. Takže, Petře, jaký sudy vlastně jako tady máte? Ale Pavle, ty jsi tady byl před nějakýma třema lety. Ano. To by se povedlo chytit takový ten úplný začátek toho, co jsme tady začali dělat. Je to tak, je to taky, tak. Já nevím, půl roku potom, co jsme uložili ty věci do prvních sudů. Hele, my jsme blázni, my si prostě, krom toho všeho ostatního, my si prostě hrajeme. Kterou bychom si chtěli vyzkoušet a když rumy, tak je nemůžeme dělat z brambor ani z obilí. A musíme je dělat jako z cukrový třtiny, takže my jsme si koupili, my jsme si objednali melasu z Paraguaje, z paraguajské cukrový třtiny po výrobě třtinového cukru, která přišla přes Hamburg s složitýma oplikama až sem. A zajímavé je, že vlastně máme tuto jednu melasu, jeden zdroj, jeden výchozí materiál a ten jsme prostě potom rozsázali do nejrůznějších sudů. Takže třeba tady to, co si ukázala před chvíličkou, to byl sud, myslím, že od pana Frizelky, ale nebyl úplně novej, protože před ním v něm bylo portský, to je, ne portský, ale vlastně naše etída na portský, který jsme vyráběli pro botanickou zahradu. To znamená, že prostě v tom sudu byl mošt fortifikovaný vínovicí z vína z botanické zahrady tady z Troji. Ale další sudy jsme dostali třeba od pana Rudníka třeba po červeným Bordeaux, nebo od Christiny Moser jsme měli taky po vínech. A ty jsme... To znamená, že vy kombinujete vlastně typický český sudy z českého dubu. Je to takový prostě rozstřel, myslím, že ty repasy, některý jsou repasovaný. To znamená, že buď ten sud jako přijde přímo po tom dně, když my samozřejmě prostě potřebujeme, aby ten sud byl okamžitě po vylahvování, aby byl vlastně u nás to nejdřív, aby nezaplesnivěl, aby byl čistý, a nebo aby byl repasovaný. Repas znamená, že se ten sud celý jako rozhodí, vezme, vybrousí a sesadí a znova vypálí. Takže to je vlastně jako, téměř jako nový sud, ale některý z těch rumů šli do sudů přímo po tom Bordeaux, po tom červeným, některý šli po tom repasovaným, po těch repasovaných vínech, takže vlastně to je téměř jako nový sud. No a pak tady máme poslední třeba tři sudy od Bařinů z českého dubu, který jsou úplně jako nový a ty jsou vlastně, tam je vlastně ten dotyk toho úplně toho rumu s novým vypáleným sudem. Jasně. Vypálení je většinou heavy nebo medium. Myslím, že možná vlastně to byl rozdíl v těch Bařinách, protože máme tři sudy od Bařiny, úplně stejný výchozí materiál a jenom třeba tam byl rozdíl v tom vypálení. Jasně. Já možná zmíním, že my se bavíme vlastně o stařených rumech, stařených v České republice. Jak dlouho to tam leželo? Ale koukám na ty data a jednu várku jsme sudovali
27. března 2001. a 2021. A druhou potom v srpnu. Jasně, jasně. Takže to je vlastně jako je to prostě ty tři. Necelý, něco už jsou tři roky, něco budou brzy tři roky a ten takhle my ty sudy vlastně kontrolujeme průběžně, ne pořád, ale vlastně tak jednou, dvakrát za rok se na ně díváme a ochutnáváme, co se v ní děje a ten proces, který tam probíhá, to je prostě neskutečná magie. Po tom vypálení, po té destilaci, jednak byl problém tu sladinu, tu melasu rozkvasit, jo, protože vlastně ten asfalt se musí správně naředit, musí se my jsme strašně rádi, že tady jako jsme se vychovali nějaký takový trvárovej půl kvasnic divokých, který nám tady, ale je to směska všeho, je to z vermutů, je to ze sajdrů, je to ze sladin. U toho bych se možná zastavil, to znamená, že vám přijede melasa, jo, od někde ze zahraničí, Paraguay, myslím, že to si říkal, že kupujete. Paraguay. Paraguay. A pak se to nějak musí fermentovat, jo, a vlastně ty kvasinky, to je něco, co je vlastně nějaký váš vlastní produkt, jako je kombinovaný z několika různých zdrojů tady, vlastně, aby jsme řekli, použili cizí slovo z lokálního teruáru. Je to lokální teruáru, protože my jsme začali někdy jako takhle rozkvášet věci, jsme začali povolení k daňovému sledu jsme dostali 2019, aby jsme to uvedli na legální stranu věci. A vlastně od té doby jsme tady kvasili různý jabka, sajdry, vína, vínovice a i ovocní destiláty. A právě, že třeba u té melasy tam bylo, taková vlastně těžká, ten zbytek vlastně z výroby třínového cukru vlastně, ten se hodně těžko rozkváší, protože vlastně jako takový hutný, má tam spoustu různých věcí, které možná i nebylo kvašení, jako, nebo jako rozjestal kvašení. Takže jsme tomu trošku pomáhali potom nad těma našima kvasnicema třeba z jablek, nebo prostě my jsme měli jsme jako sladiny, vyráběli jsme whisky, jo, takže vlastně tam se nám rozdělili ty pivní kvasnice. Do tohle nešli přímo kvasnice kupovaný nebo komerční, ale věřím, že tady u nás prostě už bydlej a vytváří náš turský teroár. Takže vlastně to naše naturální kvašení už není, samozřejmě není úplně naturální, protože už máme tady předkvašíno ze všech možných koutů světa. Že? Super, děkuju. No, tak my se budeme podívat na místo, kde s kolegama ochutnáváme. Tak my jsme se teďka přesunuli, tady máme spoustu lahví a ono jich bylo asi víc než 4, než jsme původně. 6. 6 jich bylo. Ale já bych se ještě zeptal, máš tam ty nějakého fanouška, jakože je nějaký ten sud, který tobě přirostl k srdci? Hele, na tom je fantastický, že když jsme to udělali, ten new make, jako vlastně ten rumový new make, ten je nepoživatelný. Já, pokud se to dělá s agrikol, teda tady jsou whisky, to, na to se nekoukejte, ale tady je, ten new make je vlastně tak strašně jako rohatej, krutej, že vlastně vůbec nemá cenu jako ho i chutnat. My ho chutnáme samozřejmě a víme a žijeme s tím, ale ta první zpráva, kterou jsme dostali z toho, byla taková jako dost divoká, tak jenže my máme prostě třeba zkušenost z vermutu, že prostě vemeš nějaký vermut, dáš tam nějaký kytky, zapomeneš na to, po roce se na to přijdeš podívat a on to vlastně dostane, najednou se nám objeví ty fantastické tóny. A u těch rumů je to úplně stejný. U těch rumů je to na začátku je to prostě nepitelný. Podle nás, my to samozřejmě ochutáváme a víme, co tady chlapy vedle zvou, protože už jsou po degustaci, jo. Ale takže my to prostě průběžně ochutnáváme v nějakém intervalu prostě půl roku, roku a potěšující zpráva z toho začne přicházet tak třeba po roce a půl najednou to, co bylo. Já jsem si právě
myslel, že v malém sudu to bude zrát jako rychlec. A že tak jsem pořád ochutnával jeden malý sud a do toho jsem chodil a ono to bylo takový zvláštní a pořád jako nic moc, ale pak jsem nedávno jsme teď otevřeli ty velký sudy znova a zjistili jsme, že prostě tam se odehrál jako magický zázrak. to je prostě to, co kdo vynalazil sud, by měl dostat Nobelovku. Jo. Ale a ještě nám řekni, velký sudy, to jsou nějaký 220 nebo co to je velký sud u vás? To je vlastně barik takový od vína nebo od poporovským a to jsou 220 plus minus okolo 220. Je to takový velký standard ve zrání ve státu Věseka nebo Poňáků nebo tak. Ten, v tom sudu to je tak jako přirozeně. A původný na tomhle celém experimentu je to, že my jsme vlastně vzali jeden materiál, jednu výchozí látku, vydestilovali jsme ji. Na začátku byla úplně stejná. A dali jsme ji do různých druhů sudů. A tady prostě je vidět, že vlastně při té dnešní degustaci se ukázalo, že každý ten sud je úplně jiný. Že máme třeba tři sudy od pana Bařiny z dubu, z českého dubu vlastně, z Moravy a ten je takový trošičku jako tvrdší jako oproti třeba francouzským a úplně jako jinde než oproti těm americkým bourbonovým Quercus Alba, těm bílým dubům, který jsou jako bourbonovitější, ale ten prostě každý z těch tří sudů se taky chová jinak. Je to prostě, přivezli jsme od pana Bařiny tři sudy, které vypadaly úplně stejně, ale výsledek je takový, že prostě kluci nad jedním reči radostí a nad ostatníma jako prostě ty jsou zajímavý, ale prostě je to úplně jiný svět. No. Máme tady sudy od pana Rudníka po červeným Bordeaux. Máme tady sudy repasovaný, zase po francouzských vínech bílejch. Repasovaný sud znamená, že se sud rozhodí a znovu vypálí, takže to vlastně téměř jako nový sud. On se vybrousí, to vlastně taková ta stará věc s vinným kamenem se prostě odbrousí. Ty sudy mají zase daleko větší, ne daleko. Ale máte tu i sudy po vašem Vermontu, ne? Kam jste dávali? A původný je, že máme vlastně dva sudy. Jeden jsem teda nenášel, ale ten druhý... Jsou někde schovaný určitě. Neutekl, ne, je v tom skladu samozřejmě, protože my máme vlastně v našich skladech to oko celní, který vlastně kontroluje a hlídá vlastně ten, tu hodnotu v těch sudech, aby si z toho mohli odebrat tu spotřební daň. Ale tady jsme chutnali sud po vermutu, který jsme vlastně dělali s Jarou Tesaříkem, dlouhé grefty. To byl takový prostě velmi silně koriandrový vermut, fortifikovaný koriandrovým destilátem. Zajímavý je, že vlastně ten koriandr se úplně proměnil a vlastně přestal připomínat koriandr, ale hodil tam neskutečný florální tóny. Jo, to je super. Ale poslední otázka. To, co jsme tady chutnali, má to nějaký třeba půl roku většinou. No. A je to jako finálka, nebo ještě budeme pokračovat ve staření? Ale jako po dnešní degustaci si myslím, že aspoň ten jeden by mohl být zralý k nalahování. A jako pro mě je to skvělý signál, protože že můžeme. To je... My vlastně ty věci jako moc neplánujeme, my prostě děláme, co nás baví, co chceme a to uděláme a pak se k tomu vracíme a tohle to je pro mě fantastická zpráva, protože my jsme se viděli před třema lety, že jo, skoro a po těch třech letech je to něco, co za co už se jako nemusíme stydět. Je to tak, je to tak. Já bych jenom teď na mě, hele, byli jsme tady s dalšíma třema jumařema, ta ochutnávka byla úžasná, takže určitě sledujte Landcraft, co dělá, a pokud nejste fanoušci jenom rumu, tak tady je možný najít likery, vermuty, džiny, whisky, ještě něco dalšího. A ty, vlastně to je, co nás na tom všem zajímá, je otisk krajiny, teroáru, vlastně historie, jak se propisuje. My lidi jsme žili s kytkama, od pravěku a ještě jsme nebyli lidma, už jsme jim rozuměli, takže takže to je prostě to je to, co se mi snažíme jako nějak pochytat do té lahve. To nás baví. Jasně, tak tohle je Lampka.
děkujeme moc a doufáme, že vám jejich výtvory, ať už to jsou rmy, či cokoliv dalšího, budou chutnat. Přijďte ochutnat.